Čas. To nejcennější, co člověk má. O lidském životě někdy rozhodují vteřiny, minuty. Ale i přítomnost někoho, kdo je vám kdykoliv připraven pomoci. Někoho, kdo vám řekne, žij dál. Tohle není tvůj poslední den. Pouhé prozatím. Můj čas může říct, já už neplatím. Rád tak rád bych žil a mám jen zbytek sil a času míň, než se mi zdálo před půl hodinou. Zítračím se dnes. Zpatně tísněme, ztrastíme, co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu zkaz. Dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Radí víru mou, lásku mou, a ty nejvíc. Vlastního zpátku můžeš krást. Je času svého, dej mi čas. Společně můžem ten poslední den.